Tak čau, to lidi, tady ke Michal, vítám vás u 58. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle si dáme, uděláme design té chodby, co jsme se vykopali v minulém díle ke konci ještě. Já tyhle ty dva díly nahrávám prakticky hnedka po sobě, jediný co jsem udělal od té rozlučky je, že jsem si tady akorát se skočil z horního patra tady dolů pomocí ty Enderperly, čili to je jediné, co jsem udělal akorát, čili já pouštím stopky a tím pádem, že to nahrávám hnedka bosově, to znamená, že máme pořád pátek 30. ledna a je teďka 10 hodin dopoledne. A venku je pěkná chumelenice. Tak, já jsem vám tam teďka dal takový screen menší, abyste, no screen, obrázek, abyste viděli, jak to tady teďka u nás vypadá, je to fakt nádherný, mrzne. Teda aspoň já tady mám pod nulou a nádherně fakt chumelí. Čili já jsem si tady minule už nachystal věci, jo. A ještě si skočíme uklidit zbytečnosti, protože toho ještě budeme potřebovat docela dost. Tak jo. Vidíme. Ještě budeme muset stejně rozšířit tu. Ty schody jsem si minulá hodina nerozšířil ještě, že jsem to už potom nestihl. Tak jo. Musím si to uklidit. Chodíme si třeba tu lávu a takový blbosti. Tak jo. Takže co máme všechno? Kyblíky můžu uklidit, to může jít teoreticky sem. Dva kyblíky. Tráva. Ne, počka, tráva je jinde. Sem jde hlína. Hlína. Tráva. Redstone. Teoreticky se můžu uklidit i tady to. Lávu si uklidím sem pod vodu. Mob dropy. Ty jdou sem. Dřevěný výrobky. Tak. Tak. Semínka, ty jsou nahoře. Tak a máme zase pořádek konečně. Tak to. Já se vrátím zpátky a jen pokračovám ve stavbě kravína. Už se tomu věnujeme 4 díly, čili příští díle už pak půjdeme těšit. Běž. Díkej, šup. Ježišmarja, já zase nemám nic, proto mě to nechtělo běžet. Tak, paráda, jsme dojedený, ale kde já jsem se to minule vykopal? Jo, tady! Tohle teoreticky můžu zavřít, to už nepotřebuju. Dolů. Dolů už nepotřebuju. Paráda. Jsem zvědavý, jestli to bude fungovat, takže já jsem tu lávu. Jo, a tady to ještě musíme rozšířit, OK, čili to nemám udělat teďka hnedka na začátku. Jej, to jsem dál, já jsem říkal, že tam mám torčky na posledním. Tak a tady to ještě rozšíříme, čili. No to stejně ještě musím jednou obkopat. Aby jsem tam mohl naskládat ten materiál. Prosím, to je panečku, matrošty stone bricky. Nebo jak já říkám, pěkný šutry. Takže jsem si jich možná ještě nadělal málo. A mohl jsem mi teďka i přepálit, tam to z minulého dílu, co jsem dal přepálovat ty šutry. Plus mám ještě spoustu šutrů doma ve skladišti, v bedně. Takže to si myslím, že nemá problém se stone brickama. Ale jejich případným doděláním. Je to odkopávat, nemusím, že to uděláme takto. No. Já si myslím, že to nemám zase tak špatný ten kravín zatím, co to takhle se pomaličku vytváří, tak jako si myslím, že to vypadá celkem hezky, nemyslíte? Dobře, ještě jsem nevydal ani jedno video ze stavby kravína. A na YouTube mám teprve nahraný to první. Čili ještě neznám, ale ještě to mám jako soukromí, čili byste to ještě neviděli, čili ještě neznám váš názor na to, ale doufám, že se vám to bude líbit.
Ježišmarja. To si vezmu rovnou. Tak, teďka odkopeme tadyto. Se uděláme sloup. Ty, to bude nádherný, já se těším, až to bude hotový. Až si budu moc škrtnout jeden z těch větších projektů. Ze svýho úkolníčku, co mám doma. No, tu celou ruku jsem vlastně ještě ani nezničil. Upgrade kravína. A prase Charlie tam je napsáno, já tam budu chtít mít jenom krávy. Protože co jenom ty dávají víc než prasata. A víc. Obilí mám víc než mrkve. A já teďka sázím jenom už obilí. Už ani ty mrkve nesázím. Mám jich dost a když bych potřeboval, tak je vždycky můžu vysadit. Akorát, že ty stoumbliky fakt docela rychle dochází. No, další stak je pryč, už zbývají poslední tři. Tak, tady to doděláme. A vrhneme se na rozšíření ještě toho schodiště. Já bych nejradši udělal ještě tohle. Čekejte. To prohodíme. A když tak můžeme jenom vždycky rychle přecvaknout kolečka. Dobrý. A dobrý, ono to je v pohodě. Kráč, ještě tady ty cedulky, na tom jsem to možná měl ještě udělat. No nic, ale můžu udělat rozhodně ještě tohleto. Ty cedulky to udělám za kamerou, nebo... To je hodně těžký ty cedulky udělat, co? Tak, tady to hezky nakrábivají ještě. Udělám co jde teďka, cedulky udělám za kamerou, to si s ním vyhraju. Tím nebudu teďka ale zdržovat. Že měním tady to, tady to má trošku měním o tom. Podlahu uděláme. Ježišmarja, jsem tady kávu odkopal. No ne, to tady zůstane, uděláme podlahu. Já jsem to nejradši udělal ze dřeva, jenomže mi jasný, že by to tady brzo schodilo. Čili dobro to dělám takhle z těch šutrů a oni ty šutry se k tomu i hoděj. Přece jenom je to takový, tak, jakoby takový sklepení, čili a sklep většinou nebejvá ze třeba, ten vždycky bejvá ze šutru. Ok, hop, tak, a jak to udělat. Podlahu za chvilku, jaký budeme mít, ale já tam fakt budu muset jít nahoru. Právě co se mi zároveň přepálilo a udělám z toho další. Ta výpalovna, to je fakt mrtě. To je mrtěvina, ale ta výpalovna. A rozhodně nelituju, že jsem si ji postavil, jako je tam hodně užitečná. Třeba v takových případech, když rychle potřebuji něco přepálit a budu toho rychle potřebovat, tak nešel jsem čekal, až to, to v těch pecích udělá. A třeba když to budu přepálit víc, tak jsem to chodil kontrolovat a vyčistit ty pece, když to takhle ty hopry mě tam vlastně vycusnou, uklidě ještě do čestky a přidá se na kávští. Tak jak to vypadá? No, ještě tohodle se zbavit a bylo by to úplně nádherný. Tak to. A jak rozšířím to schodiště. Přemýšlím na jakou stranu, jestli zleva nebo zprava to rozšířím. Jak to tady vypadá? Je, ono je zase noc. Sakra, mě tady zase něco nepřišlo zezadu. Já to rozšířím tady z té strany, to schodiště. To už si můžu prohodit zpátky, to už potřebovat nebudu. Jsem měl jenom kvůli té hlavě, aby jsem tam ještě tak rychle mohl pejsnout blok. Ježišmarja, jsem teďka... Tak, tak. Já jen to tam dělám, protože tam stejně potom přijdou schody. To, tak to, máme to. Ježíš, pará, zase odkopal nový blok. No co, tady to může rovnou přijít, tam stejně budu ti nadizajnovat ještě.
Teďka skočím udělat ty schody ještě. Co už se mi tady něco spawnovalo, skočím se domů vyspat, že jo, neperu, já co ještě tak můžu vyportovat, když by tady něco bylo. Na mě připravený, ale dobrý, nic tu není. Čili honem domů, ještě tady fakt něco objeví. Napadá, mám já obtížnost, mám obtížnost, že jsem tady u toho hodně se potkal. Jako ti líp, ale i tak. Jsem tady dlouho nic nepotkal. Tak jo, já se vyspím a napiju se, protože mě nějak vyschlo v krku. Tak jo, dobrý, napil jsem se. Přece jenom začít dva díly po sobě, to dá taky trošku člověku zabrat. Za dneska nemůžu moc mluvit, tak asi to slyšíte na tom mým hlase, ale já zase zbuknu do dveří. Jo, i dva tady jsou. Tři. Tak, a já toho testuju, teď sledujte. Hop. Jeden. Druhý. Dobře, ten to neschytal. Třetí. Normálně mě můžete začít říkat Robin Hood. Nebo spíš Robin Hood, to je přesnější. Jú, tady něco umřelo, squid. Ale dobře jsem si ty creepy vyndal, tyjo. Dva z nich ani netušili, co je trefilo. A ten třetí se mě pokoušel dostat, když věděl, že stejně nemá šanci. A že brzo umře. Já jsem chtěl ty schody. Nemám krafták, tamhle doma. Já lidi, já to musím na chvilku teďka ukončit, či já to dotočím odpoledne, tak jo, já se s vámi teďka chvilku loučím, pro vás to bude vteřina, já to dotočím odpoledne, tenhle díl, tak jo, tak, za chvilku. Tak jo lidi, já jsem zpátky, točím to teda až odpoledne, čili máme pořád pátek 30. ledna a teďka je čtvrt na dvě odpoledne. Už teda přestalo chumilit, přestalo někde v 11, ale to, lidi, napadlo toho dost a já jsem chtěl vlastně designovat tady to. 3, 3, teďka jsem vlastně chtěl udělat ty schody, co? Já teďka odkupu ještě tady to, na ty stěny. Tak, stěnu. Schody uděláme až potom, když si tady chci pořádně rozšířit, nadizajnovat a jak vůbec vidět, jak to bude vypadat. Ty, já se těším, až to bude hotový. Teď máme, jo. Je, kabel malý kolák, teď se omlouvám. Pěknou hudbu máme, ne, pěkná hudbu máme. A tady to musí nějak zaznít. Čekaj, jestli se tady dovolí vezmu třeba hudbu. To chci. To osvítím, a tady to zadělám. Tak jo. Zpátky super. Ale ten shooter fakt nevíde, ale naštěstí to mám přepálený určitě už většinu. Výborně. Za chvilku to bude mít. A teďka ještě ve dvě půjdu natáčet se Zekirem. Čili snad to do té doby stihnu, aby jsem se k tomu dílu nemusel vracet. Paráda. Ještě tady jsem se takhle obložit. Myslím, že mě to vyjde tak akorát tady na tu stěnu. Já spíš tady na tu stranu. Tak to.
toho se učím. Tak dáme ten poschodní a si jdu do výpalovny pro další šutry, tak pojď. Hop. Takhle jsme se trefili. Hop. Ta paráda. Jo, ono to ještě vypaluje, to je to ještě zbývá, to je ještě celkem dost, jej. A co, jedna, dvě, tři, tak to si to vezmu. A už si to, už si zase nadělá pěkný šutry. Tři. Paráda, máme další zásobu. Uvidíme, jak dlouho to vystačí. Mezitím se zase přepálí něco, takže to bude v pohodě. Tak. Jak máme nahráno z toho dílu zase 12 minut, čili a tak nějak ukončí, nebo už to bude další, jak to podle mě vadit nebude. Já počkám, až to vlastně bude jedno, tady to ještě musím odkopat. Tuhle tu stranu. Tohle je to trošku mě tady nervózně, jak tady bublá ta láva teda. Podívej se na to, si vezmu tu točku. Teď se jenom v příští díl, až půjdeme těžit, se bude hodit. Ráda. Výborně. Tady to malinko. No. Vidíme, že ten krupáč vydrží, nerad by se musel dělat nové. No ano. Tady to ještě vykopaný nemám, tady to ještě nějaká rychle skopnu. Teď to valíko laguje. Ne, lagy. Je to tady docela pořádný lagy. Výborně. A je to ještě uděláme trávu. A tady to jde v skopu. A mělo by to být stejný? Já je to stejný, jak to snad. Tady to ještě už skopa, že jim tady neseděl. Tak to. Tak, tu udělá ty schody. A jsem skoro mrtvý zase sídlem. Ne, ono zase bude noc. Výborně. Krafták, potřebuji krafták, nemám dřevo. Tady by tady vždycky mohlo nějaký být, ne? Ani kousek třeba, čili já musím domů udělat si schody a mezi tím se vyspím. No to snad mezi tím zapadne to slunce, co budu dělat ty schody a mezi tím se vyspím. Za kamerou dodělám chodník. Ježišmarja, lagy! 7 FPS, no to snad není možný ani. 9, 10, ne, 15. To ne. 20. To nás postoupilo na těch 20. A už se to srovnalo, jak tak 30, nevím, co se děje. Tak pojď, uděláme z toho schody. 20, to mě rozhodně stačit nebude. To už vy teďka.
To bude stačit. Tak, vyspíme se, mezi tím to zapadlo, nádherně. Cvak, ještě ne. Tak teď, výborně. Spi. Potvora. Vy nejste potvory, nebojte, pejsci. Zvědavý, kolik tam bylo golemů, kolik jich tam bylo? 11, 12? Myslím, že nějak tak, no. Tak jsem ještě neudělal co s tou zombie farmě, ještě tam nemám udělaný okraj, mi se těch úplně totiž nechce. Abych se přiznal. Já takový okruh, tak to vypadá trošku jít. Výborně. Tak ještě uděláme strop a budeme to mít hotový. A tady se mi bylo otočil spod. No. Ještě musím dodělat podlahu. A to jsem zapomněl. Já se tady nevejdu. Výborně. Tady takhle ty dolčky, to je jak povede chodník. Výborně. Uděláme tohle. Teďka tady uděláme podlahu ještě. Když si vezmu, to se mi hodí. Teďka se vyplatilo, že se sbíral každý shooter, protože jak se přepalujou. Tak, a ono mám ještě fakt něco v tuhle, nějaký zásoby, ale... A teď si teďka celý kopu, tak zároveň si to se hnedka spotřebovat. Co se mi daří. Jo, tím jsem nemusel do truhy, všechno si dělám z tohohle. Počkat. A to mám moc nízký ten strop, ne? Si ho svítíme takhle. Něco vidět, ale je přijde ten strop mám dost nízký, možná mu se ještě zvětšit. Takhle od... A nebo láka odkud, potom se zbytečně tady to. Ahoda, máme to. Tady to je tady teoreticky být nemuselo tam na ten svět. Fragy, pořádný teda. Jde to? Jde to, ty šutry. A ráda. Když ty trošky jsou tady možná zbyteční. Ale to je jedno. Máme to... úspěšně hotový. Č
Čili, zvířata jsou, já se někdy rozhodnu, pustím páčku, otevře se voda, otevřou se tady jdou pysny, zvířata to splaví, zavřu páčku, zvířata teďka dole umírají, nebo jsou mrtví, a už mě dropujou maso, já se tady takhle se běhnu dolů, toho tady nebude samozřejmě, ještě opravíme, tak, se běhnu si dolů, a tady mám spoustu masa a kůží, čili mělo by to fungovat, já tam teďka schválně zkusím něco dostat, nějaký zvíře by to chtěl. Mám tady nějaký obilí? To vždycky by tady nějaký mohlo být ještě, ne? Výborně. Je, prvě si chci nechat. Teďka zkusím najít nějakou krávu. Kde je tady nějaká kráva? Vždycky jich tady byla miliarda, tak kde jsou? Hlavně jsou tamhle za chodníkem. Kde jsou? Ovci nechci, tady mi naproti, když na to by toto vždycky fungovat taky mělo, ale já chci přímo krávu, tady je. Kravička, pojď, pojď, pojď. Už tam bude to ovce, nebo to chci. Pojď sem, no pojď sem, budeš moje testovací. Lily, budu ti říkat Lily. Pojď sem Lily, pojď. Pojď, no pojď. Pak ti za odměnu jedno obilíčko dám. A hnedka tě spražím. A vyzkouším, jestli můj kravín ultra funguje. Hlavně nepadej dolů, dobrý. Pojď Lily, pojď. Pojď. Pojď sem. Pojď. Pojď, tady je tvůj novej domov. Když zajímá jak dlouho, asi na pár vteřin jenom. Pojď. Pojď sem. Otevřeme branku, pojď dovnitř. Pojď takhle. Pojď, já si chci otestovat, jestli ti to schodí. Pojď. Hodná, zůstaň. Hodná Lily, zůstaň. Tak. Testovací krávu tu máme, čo já pouštím. Teď ti to splaví hezky. Pojď sem, pojď. Tak, je dole. Úspěšně propadla, čili já to můžu zase zavřít. Já už to potřeba zase teďka na chvilku nebudu. A jen se podívat, jak to dopadlo. A takhle skončila Lily, naše pokusná kráva. Pravděpodobně jsem ten screen dal na Facebook. Paráda. Funguje to. Tak jo, takže viděli jste, že to funguje, že se mi to úspěšně povedlo postavit. Čili kravín můžu prohlásit z 99% za hotovej. No, zkusím, jestli to vypadne kuře, pojď, budeš kuře? Nebo je kuře. Čili kravín říká, můžu prohlásit z 99% za úspěšně dokončený. Jediné, co mě zbývá, je ještě postavit střechu. Trošku si dáme vyhrát s tím kopcem, že to malinko možná zvětším. A pak ještě tu dole. Tady dole ještě. Tady ty bloky vyměnit za stone bricky. To je. To ještě tady musím udělat. To jsou teď zbývající 1 nebo 2%. Ale jinak ten kravín fakt už můžu prohlásit za úspěšně hotový. A takže další projekt máme hotový. Takže já se teďka skočím tomu odškrtnout tu cedulku. A zapadá slunce, či já to budu moc při západu slunce pěkně ukončit. Tak jo, tak pojď domů, odškrtneme cedulku, sekirku, na sebe hodit. Zavřít. Tak jo. Já tam ty zvířata už dotáhnu za kameru a roznožím třeba. Takže upgrade kravína a prasečárny můžu úspěšně vyrušit. Jo a přidal jsem ještě včera za kamerou jednu cedulku, já ji teďka najdu. Tady, když jsem byl pro ty Enderperly, tak jsem slyšel, jaký mám příšerný stronghold. Jak tam je všechno rozkopaný a to, čili časem uděláme tady design ve strongholdu. To si nechá na někdy, když nebudu vědět, co dělat, tak si udělám tady to, že to bude práce na chvilku jenom udělat ten design v tom strongholdu. A já teďka chci nahoru, tak pojď. Na rozhlednu. Zase do sloupu. Že mě to vždycky bugne na ten sloup. A vždycky.
Vždycky do soupu mě to bude. Tak pojď až nahoru. Čili to máme. Ježišmarja, jsem hodil peru. Mám, jsem se ještě probugnul zpátky, do to mě hodně naštlo. Tak jo, F5. Tak jo lidi, já to teda pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady to video líbilo. Kravín máme z 99%, pardon. Musel jsem si odkašlat. Hotovej, čili já vám děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám pardon. To trošku nachcípaný. Doufám, že se vám líbil projekt, který jsme teďka dělali, ten kravín. Bylo to teďka ta trošku další záležitost, já jsem se rozhodl, že to chci na kameře. Máme pěkný západ slunce. Čili já se s vámi pro dnešek koučím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte navštívit moje facebookové stránky na adrese www.facebook.com/gorovavida, kde si různě přidávám různé aktuality ze života, ze školy a tak, z YouTube, různé své názory a tak, čili se rozhodně na to nezapomeňte podívat, odkaz bude to mi zase v popisku videa a já se s vámi pro dnešek loučím a zase někdy. Ahoj.